Nazdar. Ještě před týdnem by mě ani nenapadlo, že budu točit tohle video. Před týdnem jsem si dokonce myslel, že nosit roušku je blbost, protože jsem vycházel jenom z toho, že k tomu, aby ta rouška ochránila mě, tak by musela mít nějakou určitou propustnost, určitý filtr, který se jmenuje, myslím, nebo ta úroveň nějaká FFP2 a 3, nejlépe 3. Dneska jsem slyšel, že prý i ta dvojka stačí, ale zabrání jen 94%. No ale tomu se nechci vůbec věnovat. Myslel jsem si teda, že to neochrání mě a tím pádem, že to nemá smysl. Ale už jsem asi prozřel a pochopil jsem, že za prvé to může i ochránit mě dokonce, nebo částečně to jakoby znemožnit tomu viru, samozřejmě koronaviru, o ničem jiném se tady teďka asi nebavíme, znemožnit mu přístup ke mně a za druhé, a to je asi důležitější, zabránit rozšíření toho viru. Nikdo neví, jestli teďka není nakažený, protože inkubační doba je prý mezi 2 až 14 dny. A ten vir, dokud se neprojevuje, tak je prý nakažlivější snad dokonce, než když se projevuje. Jakože ta doba bezpříznaková je snad nakažlivější, jsem myslím četl. Takže je to vlastně to nejhorší, co se může stát. A to nejlepší, co pro to můžeme udělat, je nosit roušku, abychom ani my nemohli nakazit někoho jiného a i aby ten vir měl menší šanci se dostat k nám, protože se šíří kapénkama, které někdo vykašle nebo vyfoukne, vydechne a ty se přece jenom asi trošku zastaví i v té roušce, která je úplně obyčejná. To znamená, že je nejspíš nevdechneme tak lehce, jako když by tam ta rouška nebo nic nebylo. A proto jsem se rozhodl, že půjdu něco zbastlit a bude to zrovna rouška. A připravil jsem si, mám pocit, 5 způsobů, jak jednoduše tu roušku udělat. A jelikož jsem na stroji asi šil jednou v životě, když mi bylo tak 10, a stroj šicí tady nemám, mám tady ale spoustu jiných strojů, mimochodem, no to jsem jen tak odbočil, tak zkusíme udělat roušku, která nebude šitá na šicím stroji. Tak jdeme na to. Takže první způsob je úplně nejjednodušší a taky asi nejméně účinný, ale určitě by byl lepší, než nemít nic. Šála. Takže zamotám se. Šálu jsem neměl, ani nepamatuju na sobě. Tak, zamotám a můžu jít do obchodu v klidu. Tak jak říkám, asi nejjednodušší, nemusíte vůbec nic dělat, může v tom být po chvilce trošku horko. Takže když by byla fakt krize, tak tohle se dá použít. A další způsoby už jsou náročnější a bude to chtít nějakou přípravu, něco pohledat. Takže druhý, který si myslím, že je nejjednodušší hned po té šále, tak je najít si 2 dlouhé gumičky, anebo provázky a šátek, anebo já jsem vzal útěrku. Bohužel další věc, co k tomuhle je zapotřebí, jsou gumičky a ty já jsem nenašel, takže jsem si udělal 2 takové smyčky ze špagátku a doufám, že mi to bude fungovat. A vezmu tu útěrku, už jsem si to tady zkoušel, doufám, že to říkám dobře, někde jsem to viděl asi včera. A myslím, že to takhle složili. Možná, že jsem to mohl nechat jenom dvojmo. Pak se to takhle přeložilo a dovnitř se dala ta gumička. A tady na druhé straně to stejné. Takhle, když se to dá vlastně za uši. Takže teď to držím jenom tady vzadu.
Jako... Ale jako vidíte, že to drží, jo? Je to jen takhle složené. Že se to nevyvlíkne. Držím to, jako kdybych měl gumičky za ušima, anebo můžu mít špagátky za hlavou svázané a ono to fakt funguje. Samozřejmě, že ta utěrka je dost hrubá, takže se přes ní špatně mluví a je to takové... Jako filtr to bude určitě dobré, protože je to hodně tlusté, ale pocitově nic extra. Samozřejmě nesmíme zapomenout taky na to, že jeden vlastně z hlavních nároků na tu roušku je, aby se dala vyprat nebo nějak jinak dezinfikovat. Nejjednodušší samozřejmě je ji vyprat, vyžehlit nebo vyvařit, vyžehlit. A proto se ji snažím se tady tyhle nápady vymyslet tak, aby ta rouška naše provizorní nebo jakákoliv chcete přežila. Napadlo mě taky to podsvakat koníkem, protože nemáme šicí stroj a tohle mi připadá nejpodobnější jakoby, ale právě ty sponky by musely být nerez ocel, což asi nejsou, takže jsem to zavrhnul. Ale zbastlené by to bylo koníkem pěkně. Tak třetí způsob jsem viděl na internetu, nějaká slečna to vyráběla. Tenhle způsob už vyžaduje třeba tričko, konkrétně tričko. A já si myslím, že to je docela dobrý nápad, protože schválně si šáhněte do svědomí, kdo nosí všechny trička, které má ve skříni. Třeba já bych jich našel třeba 10 hnedka, které bych mohl rozstříhat. Ale nemusel jsem chodit tak daleko, stačilo šáhnout pod stůl, kde jsem měl nachystané hadry a jedna hadra z nich byla tričko, takže proto je trošku špinavé. Ale na to, abych vám ukázal, co z toho chci vystřihnout, další věc, co budu potřebovat, jsou nůžky, ano, tak to bude stačit. Takže finta byla v tom, aby se nemuselo nic šít, že se z toho trička vystřihne přímo vlastně tvar té roušky, i včetně těch šňůrek. Takže to vypadalo nějak, že tady nahoře se udělaly ty šňůrky. Jo, dejme tomu, počkat, že vlastně tady bude nějaká hrana horní. A tady bude spodní hrana. Musí se to vzít takhle přes ty rukávy, aby to bylo delší asi. Možná, že na nějaká malý člověk, aby to stačilo i bez rukávu. A vlastně tady na těch rukávech budou ty šňůrky a vprostřed bude ta část na to dýchání. Takže šňůrky budou vypadat třeba takhle. A část na dýchání bude, já nevím, takhle široká asi. Už to moc nepamatuju, ale myslím, že takhle by to nějak mohlo fungovat. Takže je to docela jasné, že? Tady je ta část na to dýchání a tady vzniknou šňůrky. Takže to teďka vystřinem, protože bychom to neudělali, když to je hadr, že? Ale jak říkám, těch triček má určitě každý miliardu a vůbec je nepotřebuje. Je to vlastně teďka dvojmo, takže to bude trošku lepší asi než jednoduché. Já jsem to ještě neskoušel, co z toho vyleze, takže jsem taky zvědavý. Ale myslím si, že by to mělo fungovat. Samozřejmě kreativitě se tady meze nekladou, takže se to dá vystřihnout jakkoliv. Já si to klidně nechám delší, nemusím to stříhat takhle dlouhé. Ať si to trošku zjednoduším, tu práci. Přemýšlel jsem taky, že bych si šel půjčit šicí stroj k mamce asi a že bych to ušil, ale myslím si, že by to na tenhle kanál zas tak moc nepatřilo, že já to potřebuji prostě nějakým způsobem vykutit spíš. Čímž neříkám, že jsem samozřejmě tyto návody vymyslel sám. Některé jo, ale většinu jsem okoukal. Jako teď už jsem zvědavý taky, co z toho vznikne. Třeba bych se mohl živit jako švadlena, no, když by mi toho kovoobrábění nešlo. Ne, jako já samozřejmě kovoobráběním se živit nechci. To si jen tak dělám srandu. Tak jedna strana už vypadá jako rouška. Doufám, že si nepředsvíknu drát k mikrofonu, to by mě štvalo. Ještě druhou stranu vystřihnout a bude hotovo.
Tak. Vypadá ta chobotnice, ale je to, myslím, rouška. A teď vyzkoušet zavázat a je to. Je to špinavé, ale to přežiju chvilku. Myslím, že se váže rouška prvně dole a že nemusíme dělat úplně úzel, že stačí to jenom tak jako obyčejně zatočit. Klidně nad ušima. Myslím, že to docela dobře funguje, tady tohle řešení. Tady měl jsem si to ještě, mám ji moc širokou, že ten středový díl se musí udělat trošičku užší, aby se mi tam vlezly uši. Ale myslím, že to vypadá dobře, ne? Docela se přesto dobře i dýchá, můžete si to udělat třeba delší nebo kratší, jak potřebujete, jaký máte tvar obličeje. Tak, tohle byl třetí způsob a pořád to nebyl ten můj nejoblíbenější. Ten vám ukážu teď. Tak, čtvrtý způsob, který vám ukážu, tak ten se mi zdá absolutně nejvtipnější, nejlepší, nejvymakanější. A to je, že se ustřihne jenom rukáv. A celá rouška se udělá jenom z toho jednoho rukávu. Tak já ho ustřihnu schválně i s tím zašitým. Myslím si, že by to mohlo fungovat líp s tím zašitým. Tak, je to nějaký malý rukáv, ale myslím si, že mi bude stačit. A vlastně tímhle vzniklo skoro to stejné, co na začátku, když jsem vzal tu utěrku. Teďka potřebujeme zase 2 špagátky, takže jsem vzal 2 tkaničky staré, které jsem si tady šetřil, že se někdy budou hodit. A už je to tady. Věděl jsem, že přijde asi epidemie koronaviru, tak jsem zachránil 2 tkaničky před vyhozením. A tohle je podle mě úplně nejlepší způsob. Tenhle se mi nejvíc líbí. A to tričko, jak říkám, najde v té skříni určitě každý. Ale tady tenhle styl se asi měl vázat za uši. Jo, nemusí se vázat. Už vím. Stačí tady 1 tkanička. Tak ji provlíkneme takovou smyčku. Tuhle si navlíknu na krk. Takže takovouhle smyčku, jenom jsem tam vlastně navlíkl dovnitř. Tuhle dám dole za krk. Tyhle 2 konce vytáhnu nahoru. Roušku umístím, kde má být. Zavážu. Tohle je nejlepší. Zavážu, upravím si to. A je to podle mě úplně. A ještě si to můžu takhle za uši dát krásně. Je to úplně parádní. Tak ještě jsem si to správně zahnul tady dovnitř před zrcadlem. A myslím si, že tenhle způsob je naprosto nejlepší. Není úplně nejjednodušší, ale je hodně jednoduchý. Drží to parádně, dýchá se v tom parádně, nemůže se to nějak rozpadnout, stačí k tomu jenom 1 tkanička a 1 rukáv trička, nic víc. Takže je úplně luxus. Rozvážu to, můžu to vyprát, vyvařit, cokoliv si můžu udělat, je to prostě bomba. Krásné. Takže takhle jednoduše. Rukáv a vevnitř takhle provlíknutá tkanička, která se dá prvně za krk a pak za ušima se zavážou ty 2 zbylé konce. Úplně luxusní řešení, podle mě. Nejlepší ze všech. No a 5. řešení, to nejsložitější, vám ukážu taky, ale možná jenom z části. Ale vy už jste to určitě viděli. A to je samozřejmě, že si ji ušijete. A abyste si ji mohli ušít, tak samozřejmě zase musíte zvolit správnou látku. Já jsem našel tady tyhle parádní kalhoty, které jsou plátěné, takže to je úplně to nejlepší, co může být. A tohle jsem zase viděl někde na internetu.
takže jsem viděl, že správný rozměr, nebo jako ideální, co říkali, tak je 20 na 20 cm, čtverec, látky, což si myslím, že bude krásně kousek z téhle nohavice. No, je to 21, takže super. Takže si ustřihnu 20 na 20. Pak se to trošku pozakládá a přišijou se k tomu provázky po stranách a vznikne jako profi rouška vlastně už. To už jako není žádný bastl, takže už to ani jakoby neříkám moc, že se mi to nějak líbí extra, protože to už je takové jako podle mě moc profesionální řešení. Takže takovýhle nějaký kus látky potřebujeme 20 na 20, já to mám dvojmo, protože to je kus nohavice z kalhot. A k tomu je potřeba mít dva nějaké provázky. Ty budou takovéhle. A samozřejmě tady v těchto bocích se ty provázky musí přišít k tomu plátnu, k tomu čtverečku, a aby to vznikl ještě lepší tvar, tak se to takhle poskládá, no. Že se udělají takovéhle jakoby varhany, nebo jak by se to dalo nazvat. Kdybyste měli špendlíky, tak byste se to tady propíchali, aby to takhle drželo. Počkat, mohl bych něco použít, co tady mám, že? No to víte, že tady mám nějaké nářadí. Já jsem úplně vybavený na šití. Takže takovéhle záhyby se udělají. A vznikne vlastně profi rouška, že? Tady se ještě vleze určitě jeden. Takže chápete to, ale. Takhle bude poskládat na obou dvou stranách a přišijte k tomu ty pásky. A ona v prostředku bude volnější. Bude tady víc toho matroše, takže tady vznikne jakoby prostor pro nos a pusu a bradu. No, nevím, jestli si mám jít vzít ještě jehlu a niť, to bych ji prvně musel najít. Já si myslím, že vy to asi chápete, jak jsem to myslel. Tenhle způsob je takový moc profi. A samozřejmě tady tuhle nohavici bych teď mohl využít úplně stejným způsobem. Nemusel bych to vůbec šít, mohl bych to jenom tady provlíknout. Vys způsob 4. Zase bych si dal tohle za krk a tohle zavázal za ušima. Takže by vzniklo vlastně to stejné by vzniklo, akorát, že tohle je takovéhle rozkládací řešení moc, no. Což ta 5 samozřejmě, když by to bylo sešité, tak už je to moc profi, no. Takže tady mám materiál z 5, ale zavázaný způsobem ze 4, jo. Takže funguje to úplně stejně, že jo. Úplně dobře. No to chci samozřejmě trošku doladit na té hlavě, aby když půjdete do obchodu, abyste nevypadali jak nějaké lamy, které si neumí udělat ani roušku. Takže doufám, že nevadí, že jsem neukázal, jak to budu šít, že se mi nechce, protože tohle řešení mi připadá dostatečné. A myslím si, že bychom měli všichni nosit roušku, no, nějakou dobu, když půjdeme někam do společnosti. A že tím pomůžeme se zbavit tady tohle nešťastného netopířího viru. A samozřejmě nejlepší prevence je nechodit moc mezi lidi. Vím, taky se mi to nelíbí, ale bohužel už je to tak, no. Už teďka s tím asi nic lepšího neuděláme, než že budeme chodit co nejméně mezi lidi a pokud už tam půjdeme, tak budeme nosit roušky. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě tady nasekejte lajky, pokud ano. Pokud máte nějaké jiné typy na roušky, tak klidně napište ještě, které jsou třeba jednodušší, anebo které mě nenapadly, nebo které jsem nikde neviděl. A držte se. Držte se, chraňte se. Tak se mějte. Čus.